Jmenuji se Miroslav Jirčík a jsem majitelem společnosti 3D Fitness, která je zástupcem Total Gymu pro Českou republiku a pro Slovensko. Dneska je mě absolutní ctí, představím vám úplně novou Evolution Ride od Total Gymu, která se skládá ze 4 strojů, které si dneska projdeme a jsou absolutně novým zřetelem na funkční trénink, který bude prezentován pro Českou republiku a pro Slovensko. Podíváme se na první stroj, který je takzvaný pull-up trainer. Vidíme, že využíváme stejně jako u Total Gymu nakloněnou rovinu, díky čemuž vlastně využití hmotnosti cvičence a nakloněné roviny definuje přesně intenzitu cvičení. Můžeme vidět, že pull-up trainer má 3 modifikace, na úzko, na široko a ještě širší úko, kde vlastně definuje, která svalová skupina přesně bude fungovat. Druhý stroj, tzv. Press trainer, zde můžeme jasně vidět, že vlastně jde nastavit intenzita sklonu cvičence, či nejen hmotnost cvičence, ale i nakloněná rovina nám definuje vlastní intenzitu. Základním pohybem z funkčního trainingu známe je klasický tlak, čili tlak na ramena. Je jeden z absolutních variací, který zde můžeme vidět. Plyometrický pohyb, to znamená, že dynamičnost se zvyšuje přesně tím, jak cvičenec cvičí a jak trenér ho navádí. Vidíme rovněž, že klasický klik, který prostě lze realizovat, nám aktivuje core v případě toho, že nakloněná rovina není úplně stabilní. Další, primárně pro práci dolních končetin, je tzv. Leg trainer. Vidíme, že výpad patří k jedním ze základních pohybů. To znamená, že pokud si pohlídáme precizně, že kolo je ve správné poloze, cvičenec cvičí tak, jak má, a uvolněná deska nám umožňuje nestabilitu, která je přenášena na horní, na pravou či dolní končetinu. Úplně super. Zároveň se můžeme podívat, že vlastně stupínek, který máme tady, nám může fungovat pro veškerou dynamičnost, výbušnost, stejně jako platforma, která je absolutně stabilní a je plně robustní. Čili dřepy, výpady, výskoky jsou možný na leg traineru. Co je absolutní bombou, je úplně určitě core trainer. Core trainer víme, že v současné době funkčního tréninku se všechno týká kolem zpevnění břicha, zad a kóru. Či nestabilní podložka na nakloněné rovině nám umožňuje aktivaci celého hlubokého stabilizačního svalstva a vytváří zpevnění tam, kde přesně potřebujeme. Vidíme, zase jde udělat několik modifikací, jak s core trainerem můžeme pracovat. To znamená, že ať jsme prostě na kolenou, na špičkách nohou, tak definujeme intenzitu, ale variabilita je zcela nekonečná a je přesně daná pouze tím, na jaké úrovni cvičené se nachází a jak schopný trenér je, jak dokáže s touto nestabilní rovinou pracovat. Vidíme, že můžeme si pracovat tak, že zastabilizujeme klienta, který přesně nám funguje, anebo zároveň tak, že vytváříme tu nestabilní pomůcku, která nám vychází. Takže tohleto je kompletně nová řada produktů od společnosti Total Gym a já si myslím, že 3D Fitness je právě tou společností, která vám představí tyto produkty na českém trhu v nejbližší době a těšíme se na spolupráci Fitness. 3D Fitness v Čechách a na Slovensku. Děkuji. Down, down.